Petře, nepřestávej. Box. Je to.
tak je to tvoje, pojď. Petře, pojď. Je to tvoje, Petře, pojď. A dělej. A pojď. Petře. Skončilo druhé kolo utkání mezi borcem Tomášem Osvaldem, který je tady Sokolo, Edou Černanem a borcem Petrem Vítem, PC Turno, Rou Modré. K dalším utkání se připraví Rou Černaného, borec Jiří Drba, PC Pardubice, Rou Modrého, borec Dušan Kazán, PC Kladno, po nich následuje sekundárky. Petře, pojď. Rýmoní, třetí kolo. A pojď, je tvoje.